Dámy a pánové, pěkný podvečer, vítejte na Kraví hoře na výstavě nafukovacích modelů Hvězdárny a planetária Brno. Jestli jste tady byli v minulých dnech, tak jste si možná všimli, že dneska nemáme nafouklý ten největší model planety Mars, který se tady nachází přede mnou na tom ohraničeném místě. Vypadá to tak, že vítr pomalu ustává, on totiž ten model je sice docela odolný, když fouká vítr a dokonce i když prší, když mu vlastně nevadí vůbec, ten ho spíš jenom umyje, ale problém je, když se nafukuje anebo vyfukuje, tak funguje jako obrovská plachta, která může být velmi nebezpečná. Takže my jsme se ho báli dneska nafouknout kvůli těm porivům větru, ale porivy větru ustávají a kolegové slibovali, že hnedka jak skončím, tak se pustí do nafoukování. Tak uvidíme. Jo? Ale ještě, než se tak stane, je mojí milou povinností vám něco říct o těch modelech, které tady vystavujeme už celý týden a vlastně dneska naposledy, respektive naposledy v tisíci červenci, potom se s nimi setkáte zde na Kraví hoře ještě od 5. do 12. srpna. A nicméně dnes je to tady naposledy. Měsíc jsme tady měli už před 2 roky, loni jsme vám ukázali planetu Zemi a dneska je vlastně novinkou Mars, model Marsu, kterému říkáme familiárně Marsmallow. Ten nápad na to udělat nafukovací Mars, tak ten nepochází přímo z Hvězdárny a planetária Brno, ale od dvou velmi nadaných umělců, kteří si říkají vizuálové, od Michala Okleštěka a Jana Macháta. Mimochodem Michal Okleštěk má zrovna dneska narozeniny, 31, tak on tam sedí skromně, popíjí to pivo oslavné, tak zatleskejte. A oni teda vymysleli tu myšlenku nafukovacích modelů a zrealizovalo je vlastně brněnská firma Kubíček Visionaire, což je firma, která mimo jiné šije horkovzdušné balóny, které zdobí nejen brněnskou oblohu, ale vlastně oblohu po celém světě. Model Marsu, který máme před sebou, nebo který tady vidíte, tak má průměr 5,5 metru, takže je poloviční oproti tomu 10-metrovému. Tím, že je menší, tak je také odolnější vůči právě větru a proto ho můžeme nafukovat téměř z jakýchkoliv podmínek. A jak se na něj podíváte, tak to, co vlastně na něm vidíte, tak nějak uvidí budoucí pozemšťané, až přiletí k planetě Mars samotnou planetu. Je to takzvaný fotorealistický model planety, který vznikl na základě zhruba 73 tisíc snímků, které v letech 1975 až 1982 pořídili americké sondy Viking 1 a Viking 2. Ty sondy tenkrát v roce 75 a 86 přiletěly k Marsu a při tom přiletu se rozdělily na dvě části, každá z nich na dvě části, z níž jedna přistála na povrchu Marsu. Byly to takové biologické laboratoře, které vlastně pátrali po projevech primitivních organismů na povrchu Marsu a na oběžné dráze zůstaly vlastně orbitální části, které potom provedly důkladné snímkování celé planety. Od té doby se samozřejmě k Marsu vydala celá řada dalších sond. Mnohé z nich vidí mnohem ostřeji a mnohem větší detaily, ale žádná z nich zatím nesmapovala tak detailně celý povrch planety a proto vlastně ty záběry staré více než 30 let jsou zatím ty nejlepší, které máme. No, těch 73 tisíc záběrů se podařilo dát dohromady, samozřejmě pomocí speciálního počítačového programu. K tomu se ještě přidala pozorování z dalších sond, především ze sond, které dělají nějaká výšková měření. A celé se to muselo potom přepočítat a předělat tak, aby vlastně to skutečně vypadalo tak, jako doopravdy. Protože je nutné si uvědomit, že sonda nebo sondy, které obíhaly kolem Marsu, tak ten povrch fotografovali při různém osvětlení sluncem, takže ty jednotlivé povrchové detaily házely různě stíny, různými směry. A atmosféra na Marsu je sice velmi řídká, ale i na Marsu existují oblaka, takže tu a tam nějaký oblak bránil ve výhledu nebo nějaká prašná bouře. Takže to se všechno muselo vzít v úvahu, aby vznikl takovýto úžasný model. Je tak dokonalý, že vlastně nejmenší detaily, které na něm vidíte, mají průměr zhruba 250 metrů. Takže něco jako velké fotbalové hřiště.
Samotný model, teď budu mluvit o tom desetimetrovém, tak ten vznikal zhruba 4 měsíce. Musel se tisknout na takové speciální tiskárně po jednotlivých takových pásech nebo takových slupkách. A potom na ten tisk se spotřebovalo zhruba 3,5 litru barvy. A potom vlastně jedna velmi šikovná šička se šila dohromady. Použil na to skoro 2 km nití a trvalo jim to asi 50 hodin čistého času. Tak ve skutečnosti zhruba 14 dní to sešívalo na takovém speciálním šicím stroji a takovém velkém speciálním stolu. Náš vás, který teďka vidíte, má průměr 5,5 metru. Ten skutečný Mars má průměr zhruba 7000 km. A v tomto okamžiku se skutečná planeta od Země nachází asi 370 milionů kilometrů. Takže kdyby se Mars zmenšil na tuto velikost, těch 5,5 metrů, tak bychom planetu Zemi v tomto okamžiku viděli někde, nebo museli hledat někde za Ostravou. A měla by zhruba dvakrát větší velikost než Mars, který vidíme před sebou. Mezi Zemí a Marsem v tomto okamžiku leží vlastně sluníčko, které nám tam ale krásně zapadá. Takže slunce jako takové bychom hledali někde u Olomouce a mělo by podobu koule o průměru 1 km. Takovou velkou samozřejmě nafokovací kouli vydobit nedokážeme, tak to si musíme jenom představit. No a Mars se k nám může přiblížit planetě Zemi na vzdálenost až jenom v úzovkách pouhých 50 km, tak to by v tom měřítku znamenalo, že planetu Zemi bychom nemuseli hledat u Ostravy, jak v tomto okamžiku, ale někde zhruba u Vyškova. Tak abyste měli takovou představu, jak vlastně, jaké jsou ty poměry ve sluneční soustavě a jak je vlastně prostor sluneční soustavy nesmírně prázdný. Když jsem tady před 2 dny mluvil o našich modelech, tak padl dotaz, jak velký by byl člověk v takovém měřítku, kdyby se teda Mars zmenšil na kouli o velikosti 5,5 metru a v tom případě Země na kouli o průměru zhruba 10 metrů, tak člověk by byl veliký zhruba jako virus. To znamená, že jako my jsme tomu modelu podobně jako COVID v našem lidském tělu. Takže skutečně bychom byli zanedbatelní, ale byli bychom pomocí nějakých dalekohledů přeci jenom pozorovatelní. To, co vidíme, je vlastně téměř hladká koule. Nicméně i kdybychom měli možnost nějakým způsobem na tom povrchu tohle modelu udělat pohoří anebo naopak údolí, tak by ta pohoří ani ta údolí nebyla nějaká významná. Nejvyšším vrcholem na povrchu Marsu je sopka Olympus Mons. Ta má výšku zhruba 21 km měřeno od úrovně terénu, který se kolem ní nachází. A v tomhle našem modelu by vystupovala do výšky jenom 1,5 cm. No a na Marsu je také velmi hluboké údolí. Je to taková soustava prasklin, která se nachází na opačné straně, než teďka stojím já, ve výšce vašich hlav. To údolí se jmenuje údolí Marinerů. To údolí může být hloubku až 7 km. To znamená, že by sahalo v tomhle modelu tak 7-8 mm hluboko, takže bychom si to pravděpodobně ani nevšimli. Kolem Marsu obíhají 2 měsíce. Jeden měsíc se jmenuje Strach a druhý se jmenuje Hrůza. Ta v českém překladu, jinak se jim říká Phobos a Deimos. Phobos by měl velikost zhruba 2 cm, byla by to taková malinká hrůdka o velikosti 2 cm, která by létala zhruba 2,5 metru nad povrchem Marsu, obletěla by kolem něj jednou za 8 hodin. A Deimos, ten by měl poloviční velikost, byl by zhruba 6 metrů daleko od povrchu Marsu a ten objekt by trval zhruba 3x déle. Jestli si chcete představit, jak vlastně budoucí pozemšťané uvidí Mars z oběžné dráhy kolem planety, tak se stačí postavit k tomu našemu modelu na vzdálenost zhruba 30 cm a tak nějak uvidí budoucí pozemšťané to Mars, když se podívají z okénka nějaké kosmické kabiny nebo kabiny orbitální stanice. A co ještě dodat? Ještě dodat jenom to, že na povrchu Marsu najdeme několik českých stop. Jednak v příštím roce vystartuje na cestu k Marsu sonda
kterou vyrábí Evropská kosmická agentura, a podstatná část, nebo velmi významná část, parákový systém pro toto sondu vzniká zde v Brně, v Maloměřicích, u firmy Frentec Aerospace, takže přímo z Maloměřic letí z nějaké části na povrchu Marsu. Ale jinak na povrchu Marsu jsou nejrůznější krátery a útvary, které jsou pojmenovány buď podle významných vědců, anebo podle pozemských měst a městeček. Takže na povrchu Marsu najdeme kráter Mendel, Mendelův kráter, který je teda spojen přímo vlastně s člověkem, který působil zde v Brně. A pak tam jsou tři krátery pojmenované podle českých měst. Je to kráter Cheb, kráter Tábor a kráter, který se jmenuje Niesko, což je z Komolina, podle anglické výslovnosti města, které se jmenuje Nýrsko. No a dokonce tam je jedno údolí, které se jmenuje údolí Morava, takže je to věc, která je přímo spojená s Jihomoravským krajem. Na povrchu Marsu má to údolí Morava délku asi 350 km, což skoro odpovídá i délce řeky Morava. Tolik k našemu modelu. Jak jsem říkal, dneska je poslední den, kde ho můžeme obdivovat. Za chvilku kolegové nafouknou 10-metrový, doufám, že jo, mávají, pokyvujou, že ano, tak vám za chvilku nafouknou tento větší model. To vás potom poprosím, aby se trošku ustoupili. Nicméně, když bude pěkné počasí, tak se určitě podívejte i na reálnou oblohu, protože někde tamhle tím směrem už tam mezi mraky je vidět měsíc v první čtvrti. A po západu slunce vpravo od kostela bude vidět taková velmi nápadná jasná hvězda. Tak to nebude hvězda, ale bude to planeta Venuše. A protože je vidět večer, tak se jí říká večernice. A těsně vedle Venuše bude svítit jiná, výrazně ale slabší hvězdička. Tak to také nebude hvězdička, a to bude právě skutečný Mars. Tady je teda od nás teď už hodně daleko. Užijte si to dnešní, nebo ten dnešní podvečer na Kraví hoře. Kolem 9. hodiny bude tma a krásně se nám ta jednotlivá tělesa rozzáří a bude to skutečně hezká podívaná. A přijďte určitě mezi 5. a 12. srpnem, protože v té době, když nám bude přát počasí, tak vystavíme nejen 10-metrový Mars, ale také 10-metrový měsíc a 10-metrovou Zemi. Budou tady také rozesety různě po parku, protože na tohle jedno místo už by se navešli. Děkuji vám za pozornost a někdy zase příště na shledanou na akci Hvězdárny a planetária Brno.